Ahoj, jsem Maki a vítejte se u dalšího Robloxu. Dneska jsem tady sama a mám tady simulátor, Magnet Simulator 2. Kdo neví, o co go, tak točili jsme, asi řekla bych už to pomalu, budou takový ty 2 roky naspátek. Měli jsme simulátor Magnet 1 a bylo to top, já úplně na tom ujížděla. Prostě takový ten klasický simulátor, kdy sbíráte koníčky, že jo, s naším magnetem. Máme na začátku hned krásnýho peta, který vlastně jako zatím nemá žádný, jak to říct, vylepšení nebo něco takového, to zatím ne, ale můžeme používat na to, aby nám tady rozbíjel bíjací. Chvilku, já jsem si našetřila na 272 coinů, no. Nic moc, není to extra, ale co si tady projdem, tak je, máme tady upgrade speed, že jo, na svoji rychlost, máme magnet shop, myslím, že ten upgrade speed ten minule tady nebyl, nebo jakoby u jedničky, takže v tom si vylepšili, máme tady magnet shop, který taky sám o sobě magnet má svoje special jako upgrade, což je taky nový. A máme tady upgrade storage, ten máme asi zatím k prdu, nebo uvidíme, že jo. Jasný, dáme se zatím asi, koukneme na kolik tady, aha, 1000 okay, tak stojí celkem dost. Ale určitě bych se chtěla koupit. Co se týče těch upgradeů na náš ten, tak tady máme jasný range. Power, jasně sílu, jak dlouho, a pak speed. Ok, tak to není tak až tak špatný. Protože to teďka stojí jakoby ten první upgrade za 100, tak to není špatný, to je v celku dobrý. Já zatím teda jako nic pořizovat nebudu ani speed, protože mi to přijde jakoby zatím zbytečný. Máme tady i pety, ty mě trošku zajímají, kolik budou stát. 100, ok, tak to je celkem dobrý. A 700 pet, to už je lepší, tak radši si pořídíme naše dva další pety. Máme krávu. To je celkem dobrý, no, taky rostomilý. A ještě jednoho peta můžeme mít, takže rovnou už o to využijeme. A králíka, jezusmaru, to je sladký. Jinak pokud byste chtěli pokračování, tak se nechte like. A já se to teda zahraju tak, jo. Protože fakt tyhle ty simulátory jsou lepší. Tady bychom mohli hned tyhle ty naše, jo, já je posílám rovnou všechny tři, nemůžu posílat každýho zvlášť. Ok, tak to je třeba pro mě novinka, že většinou buď můžete posílat každýho zvlášť jedním kliknutím, a když to podržíte, tak můžete teda poslat všechny. Tady rovnou dáte všechny, což je jako fajn. A vlastně, když něco rozbijem, máme tady tyhle ty sejfy, pak i tady bedničky, tak a jo, ještě tamhle něco máme, tak se nám automaticky se nám tam objeví víc kojníků. Co je skvělý, každý týpka, prostě každý člověk, tak má svoje coiny. Koukám tady, že někdo fakt, to je Rizery, který fakt očividně na tom uždí, že toho má, 5,7 milionů, ok. No, já jsem začátečník, takže já na začátek mám jenom takhle málo. Já bych se možná chtěla pokusit našetřit teďka během toho kecání tady mého, našetřit aspoň na ten první náš nový magnet, protože to bude asi fajn. Jo, tady máme takhle tyhle ty stožárky. A máme tady očividně i teleport. Řekla bych, že za Robuxu většinou to tak bývá, že jo. Že se můžete vlastně do těch lokalit rovnou portovat a nemusíte tam chodit jak ty ocasové. Ale no, na to, že tady je speed, tak je to celkem dobrý. Očividně buď si můžete pak rozšířit to, že můžete mít víc petů. Dost zajímavý pety má. A hned mi tady Rizek nabízí, můžete se podívat do chatu, že už rovnou chtěl tradovat, ale uvědomil si, že já netraduju, nebo respektive, že ho do videí. Mi to přijde prostě nesympatický, ale zároveň, i kdyby to nebylo do videa, tak netraduju, protože, nevím, no. Neužijete si pak tu hru od začátku a když si to vytradenete, tak už to je pak jednoduchý, že jo. Jenže my začínáme prostě hardcore, to je takový divný. Jinak máme tady i achievementy, teďka jsem si všimla, že mi to tam hezky zazelenalo, takže tady máte i achievementy, což je jakoby fajn, kdo je takový ten člověk, který fakt rád dělá achievementy, ne, že bych mezi ně patřila, já třeba moc nedělám a nemám to ráda, tak to je taky fajn hra pro vás. Máme krásnou 1000, takže si jdem pro nový magnet, který bude zelený. A ten je fakt dobrý. Sakra, se další kolik stojí? 10? To je takový dřevěný. Máme krásný zelený magnet. Určitě bych pak chtěla, možná rovnou na tohle, ten bych si dala asi nějaký ty upgradey. Skrz to, že další stojí 10, což je, co si budem celkem, je, to jsem nechtěla hned prodat. Už to měla plný. Celkem dost těch 10 000, takže bych si dala asi upgrade a zároveň bych si i upgradela, to tady slovo, kolikrát řeknete upgrade, ty vogo, tak má si vylámu jazyk na tom.
tak si vylepšíme storage, který se určitě bude teďka hodit, aby jsme furt nemuseli chodit prodávat v podstatě věci. Takže rovnou se na to koukem, taky by mě čeho zajímalo, kolik to stojí, protože jo, 300, ok, mám na to, mám na to. Máme na 5 kilčů, to už je lepší než ta stovečka, že jo, a další už teda stojí zase tiskara, myslím, že jsem tam viděla, to už bude zase trošku krutější. Hele, rovnou tady pětíky dáme zase na další, tady si to seberem po tom minulým a půjdu sbírat zase k ním, kde mi to zase aspoň vypadá jak z kasičky v podstatě. Tohle je kasička, taková obří a oni mi ji rozbíjejí. To je celkem dobrý. Těch 500 coinů asi už se mi bude sbírat trošku hůř, takže asi jak teďka prodáme tu 500 v podstatě, nebo 500 coinů, tak už bychom možná mohli si upgradenout i ten náš magnet. To by se celkem asi i vyplatilo, takže určitě se na to vrhnu, vidíte, ještě kousek mi chybí a budeme to mít, tady to rovnou roztřískáme toho víc. Možná si vždycky během toho, co já budu chodit tam v těch shopech, tak je dobrý asi mít ty pety někde daný, který vám tam jakoby rozbíjí ty věci a vy tam pak už jenom přijdete a už to má jakoby udělaný. Takže možná já rovnou sem pošlu, protože to půjdem prodat. O, 1000, tak to se vyplatí. Sice nemám... Jakože, no, nemám. No prostě jdem tohleto, že to stojí víc, jasný. Takže na každý magnet nás stojí víc. Co já bych si dala určitě range, power. A tak kupíme všechno, že jo, když jsme u toho. Možná bychom mohli teďka vlastně doprčit. Nemám to ráda, když tam vždycky vlezete a pak najednou to vždycky, to tam je, hele, za 200. A vidíte, už máme trošku, no, ne, že by to bylo vidět, to asi ne. Co je jedno, hele, plus 12, o, už to jde fakt jako rychlejš, dosáhne to rychlejš, nebo dál, takhle, dosáhne to dál, takže bychom si mohli pořídit novýho petíka. Já se jdem si koupit toho jednoho peta, asi nám bude stačit asi jenom jeden nám bude stačit, uvidíme, co se nám vyklubá, jestli konečně to bude mít, ježišmarja, to je rostomilý. Sice dostáváme skoro 20%, to je celkem takový v polovině. Koukneme, jestli už to nemá nějaký lepší, tady to zatím, jo, hele, my máme tady, ten chat si vypnul, tady mě trošku štve. Plus 1 coin, bohužel pupí náš první, plus 4 coiny, no tak beru ten level 46, Jež to mě vždycky tak, se mi strašně líbí, když vlastně můžete ty pety, jak to říct, strašně, neže rozebírat, to zní strašně divně, ale jakože... zkoumat zní taky divně, no prostě jakoby, jak zjišťujete, v čem jsou lepší a tak, to se mi se vždycky strašně líbí. Nevím, asi zní to divně, ale je to tak, je to fakt divný. Možná bych si rovnou koupila další ty dva pety, ať už to máme jakoby všechny v jednom. Jezusi manký, to je taky roztomilý. O, to už jsme na tom líp, 15%. Jakože mi chybí 30 korun. Super, a to dáme. No ono to je v celku jedno, že dáme to vždycky za toho nejhoršího, dáme tam toho novýho. Našetřím si těch 30 coinů, který už mám. A chci si pořídit teda toho lepšího petíka. Dobře, bude, normálně asi tahle série se bude jmenovat Petík, nebo já nevím. Ježiši. Larbír. Sice to je jakoby nejhorší, co tady můžete dostat, ale furt je to lepší než tohleto. Sice jenom o trošku, ale furt je to lepší. Takže já jsem spoko. Možná si upgradenu ten speed, protože je celkem otravný tam furt chodit jakoby takovou dálku sakra trochu. Tak trochu tady ukradneme. Asi se je možná fajn se zdržovat tady furt na tom začátku, že asi zatím v tuhle tu chvíli není potřeba jako někam daleko chodit. Já jsem se tady rozbila tamhle teda věci. Ne, že by to bylo nějak extra daleko, ale je to dál a vlastně ani se mi to nevyplatí skrz to, že oni jsou fakt jako rychlí, takže už mi to rozbijou rychle, takže já sem jenom dojdu pro nějaký věci. Co je tohleto? Mám větší range, tak to se možná i vyplatí, aspoň to bude zase rychlejší, že jo? Ale asi je dobrý si tady zvyšovat ten speed, abyste se nemuseli tak daleko vždycky táhnout, aby vám to dlouho jakoby netrvalo. Možná si zvětším ten baťůžek, nevím kolik stojí, ale možná se to vyplatí u těch, oni jsou fakt jako rychlí, hele, 12 až ty, skoro 5, no to už je celkem dost, možná si upgradeneme ten magnet. O trochu, power a tohleto, i když, hele, vidíte, všechny tři jsme si vylepšili, takže to máme zase o trochu lepší, já jsem si teďka ničila věci tady, takže rovnou je tam pošlu,
a vezmu si tam ty koiny, které mi tam vlastně rozbily. Už je to takový rychlejší, na začátku to bylo takový pomalý, teďka je to rychlý, takže je to zase jako fakt jako sakra, já už asi propadám závislosti. Propadám závislosti, to není dobrý, to není dobrý. A hele, další achievement jsme udělali, tak ho jenom najdem, to bude asi někde na začátku. Jo, tady. Ještě něco asi ne. Dobrý, to je celkem fajn, sice já si na to budu vždycky zapomínat, že bych něco měla sebrat nebo tak. Teďka už to sbírání kovinů je mnohem lepší, nek prosím příště teďka tady někdo, ne že by se napojil, ale napojili se a vyšli si spíš, že to hraju. Příště, pokud se sem napojíte a hraju tam nebo venda, tak prosím nechoďte okolo nás, je to celkem, ne že, no je to otravný, budu přímná, je to otravný, že jakoby nevidíte na to svoje a nejste, nemáte prostě takový ten hezký prostor, jo, takže pro příště prosím nechoďte přímo za náma, buďte třeba někde vedle. Takový to, chápu, že chcete být prostě nějak v blízkosti, takže buďte v blízkosti, ale nebuďte přímo v nás, je to fakt nepříjemný. Já si rovnou, když už mám těch 6000, tak si asi upgradenu storage, krásný, hele, 12000 už to, no, to už je trošku drahý, přiznám se, viděla bych asi teďka vlastně, co bych chtěla jako jediný koupit, tak by byla nová lokalita, asi bych to ukončila. Protože to je takový to, jakože něco většího jsme koupili, nebo dál jsme se dostali, takže je to mnohem takový kouzelný. O, 5200, ty vykonáš, no to než naberu v podstatě, tak budu moci koupit novou zónu, což je dobrý. Což je fakt dobrý, možná vlastně tam budou možná i nový peti, takže hele, sel dvakrát koní. Oh, tak to se taky platí, tak tam se musím dostat, sice, když prodám teďka, ne, já musím fakt našetřit všechno, protože mě se jenom prodá vlastně jednou tolik, takže to je v celku k prdu pro mě. Krása, 10 000, jdem si otevřít teda novou zónu a rovnou, že vlastně co tam budeme, tak bychom mohli si, no i když mi je pošleme dál, no, ta jedno, tak to rovnou prodáme za tu lepší cenu. A krása. No to je krásný. Co se nám tady vlastně objeví? Co tady budeme moc? Tady už máme coin. Takový bronzový nebo něco v takovou barvu. něco taky. Tady můžeme evoluovat pety, ale my hlavně si budeme tady prodávat tohleto, protože to se mnohem lépe by... Hele, celkem ta kočka jsem chtěla říct. ta opice se sem celkem hodí. Nejsou tady petíci. Aha, že bychom si pořídili na závěr takhle videjka ještě peta. Spíš si s tím, kolik stojí. 50 tisíc, ok, tak na to nemám. tak třeba příště. chápu, ale tohle to už musí být jako nějaký rychlý, takže... Až tak těžký to asi nebude. No nevadí, já to jdu prodat, my se uvidíme další videjka, takže doufám, že se vám tato představa, vlastně i když toho peta celkem rychle dostaneme, že už máme 12 000, doufám, že tahle ta představa novýho magnet simulátoru se vám líbí, určitě si to zahrajte a věřím tomu, že už jste lepší než já, jo. Ale já se pokusím do příště to napravit a budu snad lepší, jo. Fakt to zkusím trošku hrát. takže tak, mějte se krásně a čus.